jsem podpis, poděkovala jsem, pan prezident tam má nábal, tak na dlouhé řeči není čas. No určitě to památka, to se nestává jenom tak v každé vesnici, aby pan prezident se přijel podívat. Zajímavé, rozhodně otázky ohledně eura a ohledně aktuální politické situace v České republice. Měla jsem otázku, co se týká protonového centra, že tam jsou s tím problémy, s tím spuštěním, jestli víte v Praze Motole, jenomže to už se na mě nedostalo. Myslíte si na Bastardovi, že vám vaši osvětimané rozumějí? Určitě ano, ale ještě důležitější je, že já rozumím jim. Mějte se hezky a naschledanou.